Někdo u mě běhá, ale. Fakt? Slyším kroky ještě nějaký. No neslyšíš náru mě? To je možný. Nic není. To je taky nic moc jako. Tady taky nic moc není, ale já jsem nalutěný vodník, no. Já nemám vůbec nic jako, protože vynechám to UMPčko. Já mám UMPčko, brokovnici, trojkovou vestu. Dvě čtyřkový skoupy. Co tam docela dobře, vole. Hej, tady někdo běhá. Já jsem u toho už. Nice. Běhám dole. Red dot. On jde a sbírá. Ale molotov. Prostě. Ten máš rád, ne přece? No, molotov kok, no. Teď jsem se manuálně upálil, ty vole. Co děláš dole, debile? Já nevím, ještě tady něco sbírám. Bych našel AKM-ku, mám pár náborů. Baťoch máš? Jo, lagy, zase. A baťoch máš? Jo, jedničkový. Ty vole, já budu jde sem, ty vole, jak mám ty lagy. Dobrý. Půjde zpátky nahoru. Jo. Zase nevíš, kde jsi byl, veď? Ne, vůbec. Z té školy jsem tě nevyznám. Já jo. Jsem se to docela naučil, tak jsem padám docela i v solu. Už jsem se začal docela i lítat. Jo, tady už jsem byl. Jo, tady jsem taky byl. A co tady? Nechtěl. Bojková helmička. Tohle jsem chtěl. Nábojky. Tohle jsem chtěl. Tady je dvojková helma, dole. Jsi mi taky sebral. Energeťák. To je fakt hovno. Uzík, další energeťák. Devítkový náboj. Ne, ani scope, nic. Náboj 5,56, 30, ale bez zbraně. Tak jo. Tak to je škoda. Co by se siklo něco na dálku. Jo, no. No, hele, M16. Aha, no, tak dvojkovou a čtyřkovou skupinu. Pojď sem, Milane, ke mně. No, až najdu cestu, to tam přijdu asi, bych řekl. Běž furt rovně. A dolevo. Nebo doprava teda. A rovně. Nice. Chceš Red Dot nebo něco? No, kdybys mi dal nějakou skoupu nebo něco takového, tak by byl úplně rád, no. Dvojku ti dám. Nice. Já mám na UMPčko Red Dot a na... Já taky právě, na UMPčko mám Red Dot a tady toho si dám dvojku. Já jsem si dal... A teď by to chtělo ještě nějaký ty píčoviny. Jaký píčoviny? Modifikace. Jo, přesně tak, no. To taky nemám, no. A tady už nic není, jak bychom měli. A to bylo úplně nahoře. Ty modifikace byly úplně na střeše. A jo? Jo, já tam neběhnu, ale nevím kudy zas. Po schodech. Jsou schody zas, tady. Jsi byl na střeše? Jsi tam přestával, ne? Jo, vlastně. Já tam byly modifikace, ty jsem viděl. Ale ty jsem fakt nezbíral. Jo, tak to je jasný. No, je tady, jo. Co tam bylo? No, ta modifikace takový to dole držíš, pičovinu. Jo, to mám taky. Zásobník Naskara. Revolver. Já jsem to právě měl úplně prázdný. Jo.
Tam už jsi, já jsem byl. Jo? Bandáže tady jsou. Jo, to jsem si nebral. Takže ten držátko máš, jo? Jo. Ještě by to chtělo jedno, ale na UMPčku aspoň. Kurva, tak jsem, je tam na střeše někde, já jsem ho tam někdy vyhodil, jedno. To řekneš, já skočím dolů a ty to řekneš, vole. Je to tam někdo na střeše. Tam někde, no, tam teď jo, někde. Jo. Mám to. Měli jsme najít káru. Jsme mimo zónu a už do modrá. Kde zase? Tamhle. Tak já jdu zatím do zóny. Jo jo. Já to tady rychle upnu, tady ten panelák. Uhlíková vesta, nechceš? Ne, AKM-ko. Mám náboje, když tak. No, a chci ho, nebo ne? Já nevím, jestli ho chceš, to musíš vědět. No já ne, ty jestli ho chceš. Já ho nechci. Tak nic. Tak můžu vyhodit ty 762, jo? Jo jo. Já protože mám místo, já se jich měl 100. Ale buginka. Já se jich měl 100 u sebe, tak pojď ke mně. Tak já furt, nemám furt místo, vole, já měl těch 100, ne, těch nábojů. Myslíš, že o to AKM kod, vole, tak píš. Já týpek. Kde? No tady, já běžím k tý bugině. Ne. Kde? To je moje bugina, no, já nevím, co to je, esko. Jo, vidím ho. Běžím, běžím taky, běžím, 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 běžím. Tam se to docela válí, ne? Střílíš? Jak noklej. Jo, super. Ale ten druhý ne, kde je? A taky ne. Já jdu dorazit sráče. Měl tlumič na něčem. Jo? Jo. Běží k tobě. Ten kripl. Jo. Kde? Já ho nevidím. Dobrý, pojď pro mě, pojď pro mě. A on měl tlubič tady na něčem. Tak hlutně ne. A jeď k němu, já ho lutnem ho. Nebo lutneš ho a já to. Já pohledám toho druhýho. Já musím dát energeťák. To víš, že jo, no. Na čem? Na čem? Na Skarovi. On měl nice. Taky Skara. Nice. M16. Nice. Řídím, dobrý, jo? Tak jedem. Řídíš. Jeď. Ale kdo ho zabil? To nevím. Jsi zóna. No ty jsi ho kroknul, takže ty musíš mít kill. Ale já jsem to tady nikdy neviděl. Tak dej tap. No, jo, jo, jo. Dej značku někam. Do té zóny. Já bych něco lootnul, máme čas. Ne, tam. OK. Tam letělo letadlo, kam? Slyším ve SKS-u. Taky jsem ho slyšel, no. Kamen, kamen! Jasně. Ty ve, já jdu dostal k svině. Jo, koukám na to, no. Sedí si normálně, ty blbe. Tak jsi strašně vidět.
Tam je červená zrovna. Tak píči. Je to daleko? Ne. A je to na kraji červený. Hej, jdem sem. Hilni se hlavně, ty blbe. No ale až vevnitř nikdy. No, to jasně. Ale tady je UMPčko a brokovnice. Nice, tady se jdu healnout. Jo. Mám 24 bandáží, tak. Brokovnice, uzí, to deková vesta nechceš? Jo, to vzal bych si, no. Mám jí docela na sračku. Tak si pro ní pojď. Nahoře ještě? Jo, úplně na střeše. Ty máš? Jo. Tady kovou, tady byly dvě. Auto, ne, auto, auto. A už jsem jí měl. Jede dál. A už jsem jí měl, tu tady kovou. Ale first. Red dot. Něco jsem sebral, nevím co. Tohle nechci. Nechci, nechci. Další redo nepotřebuješ, viď? Ne. Paintkillery. AKM-ko. Nechci, nechci. Jarky ne. AKM-ko nechceš? Jo, teď už bych si ho vzal teda. Jo? Ne. Neblbec. No jo, to bych nebyl já. Ty dole? Jo, běhám tady někde. To bezpečný maka někde běhat? No nevím, možná. Do, hele, AKM-ku nechceš? Ej, ty bude možná, že teď už bych se možná vzal. Jo? Ne. Energeťák nechceš? A ten bych si vzal. To se si, ten ti nedal. Hele, štyrková skupa nechceš? Pak jí máš? Jo. Ty piče. Držím kroky. No, jsem u tebe, debile. Jo. Jsem vedle v baráku. Ale máš snajpera? Nemáš, viď? Jo. Máš? Nemáš, ne? Neříkám ty jo. Ne, tam byl zásobník, víš. Jo. Ty nahoře? Ne. Auto. My jsme od sebe zase, jako kokoti. To víš, to sem jede. Jestek. Ne, jede pryč. Měním si helmičku. Já bych taky potřeboval dvojku, aspoň to. Tady je dvojková, tady jsou dvě. No, jedničku, vole, furt, no. Ty první pojď, tady je. Počkej. To je daleko. My god. Bych ti přinesl, kdybych mohl. Můžeš. Jo, aha, a jak asi? Přijít, vyhodit tu svoji levici pro tamto. Ale jde to. Nemůžeš říct, že to nějak nejde. A kámko nechceš? Ty vás, že by se něco změnilo, možná bych si ho vzal, no. Pičo. Tady jsi byl, jo? Pičo. Airdrop mi padek baráku. Fakt? Jo, ale nevím kam. Tamhle, já ho vidím. Jo, já taky. Já vidím jenom ten stín, jak mi letí přes barák. A on je daleko docela. No, běhnu. Ber auto, pojď za mnou. Aha, a kde je to auto? Někde bude. Nice. Kam on auto asi serem už. Se jo, viď. Jo, vole.
Ještě k té továrně to spadlo, takhle ten airdrop, tepe na hovno. Tam úplně na očích seš. Jsem no, a slyším auto. Tak, je, a je někde u mě. Tak, tebe vidím. A to auto? Ne, ještě ne. Měl bys být v klidu. Já už ho vidím. Tak? Jo. Já už taky. Tam je. Co myslíš? Nevím, je tam aspoň nějaký sniper. Jo. Máš ho? Jo. A rozdělíš se? Ne. A nic jiného tam nebylo? Hejkal. A máš ho? Jo. A rozdělíš se? No určitě tam půlku, no debile. To je kus krypa, ty vole. Rozdělíš se. Já určitě tam ty jáče. Ne. Co? Prosím, ne. Co děláš? No dostal jsi mě jak svině. A zase, ne, já nevím odkud vůbec. Kamo? Poběž ke mně. Už furt po tobě střílí? Jo. Já se schovám tady za kamen. Furt po tobě střílí? Jo, ale jsem za kamenem, viď? A ze... Z jakého směru? Já nevím, já ho nevidím. Ale... Odkud to střílí, jakože z jaký strany? Teď jsi mi dostal. Koukám, jo. Poběž ke mně, měli, poběž. Ty krau, cože? To je ze všech stran, kámo. Poběž ke mně. A co myslíš, že chci asi? Musíš dovnitř, musíš časov oběhnout celý, ne? Je bezpečný. Pojď. Pomoc, prosím. Po co má, rychle se hýlni. Ale granát. No, říkám, pojď sem a rychle se hýlni, vole, hlavně, no, máš granát, vole, debile. Na. Mě dáváš. Ale chci red dotu za to. Třikrát scope. Ale chci red dotu za to. Na. Na místo. Tak jde rovnou na zbraň hned. Nevím, co se říkal, jsem si dal tu čtyřikrát. Jo, na SKS, na Skara teda. Red Bull se válí, jo, a ten vypitej už. Jsi vyhodil paintkiller? Ne, Red Bull jsem vypil, akorát ne. Ale zahodil se ke paintkillerky. Ne, to jsem neudělal. Jo, udělal. Fakt? No, já jsem tě do zpátky tady. Jo, já nemám místo zas. Jsem na zónu. Ještě mimo zónu k tomu. Vidím bandáže, musí painkillery. Vidím bandáže, bude musí painkillery. To dává smysl. Měný obchod. To dává smysl. Jsem mimo zónu, hodně? Jo, kousek jo. Na to kolik je tady sniperů, tak je to dost. Jo no. Jakýho máš snipera aspoň? Co myslíš? Já nevím, kara. Ne, zkusit typnout. Tak tu M21? Ne. Já nevím, ukaž to, co to je. Je to ten poloautomatický. Jo, to je ten novej. Jo. Ne, ten no, novej, ten MK14. Jo, jasný. No, zase tak novej není, ale měli bychom se hnout na ale. Takže jdem? Asi jo. A jde špatným směrem. Nejdem. Auto? Jo. Kámo, jdi dovnitř. Nezavírej. Jdem. To je ten sniper posraný bez tak. Bez tak, jo. To už je modrá, víš, hlavně. Jdem do zóny. Pepe u sebe, ty. Oh!
Já jdu asi blíž k tobě trochu. Ne, spíš dál ode mě blíž. No tak asi, aby jsme se byli potom mohli... Museli hledat jako blázni. No to. Jsem v zóně. To bylo u mě. Já asi vidím týpka. Asi. No tak nejsem si jistý, protože ho vidím jenom... Když dám pryč kulimátor. Co? Jo. Jak dokážeš mířit takhle, vole, v tom křoví, tepe na hovno? Nemířím nikdy v křoví. To se střílíš na random, jo? Ne. Kurák, měl SKS. No to byl ten sráč, který po mě zase střílel. Mrt. Ale vyhrajem už. Jsi čurák, ne? Hlavně do zóny, vole. Já jsem v zóně, ne? Já nevím, máš tam tu tečkovanou čáru? Ne. Jen týpka. Kde? Mrtvý. Nice, ale vůbec nevím, kde jsi viděl typka. Když vidím typka, neřekneš kde? Na esku u těch, u toho shooteru, jak je. Jo, tak tam mám přesně strom před sebou. Jo, tak kdybych ti to řekl, tak ti to hovno platnu. To je škoda, na tohle by se šiknul, co? To se už asi nepůjde. Za náma, dozad. To asi už ne, no. To byl docela borec. To jo, no. By byl jiný šéfka. A my půjdeme někam tam. Jo, a zóna bude za cestou. Nebo, no, ty vole, někde před náma bude zóna, píče. To je airdrop tamhle. Jo, a se na ní. Teď už vidíš na ten kamen? Jo, na kamen jo, no, trochu. No, tak oni stáli přímo tady vedle toho kamene, blíž k zóně. Že to je kurva silná zbraň, vole. Je, tady to jo, no. Je tam někde u vody. To nejseš ty, že? Ty střílíš? Milane? Jo, jo, hituj ho jak svině. A kde je? Za stromem, tam běží pryč. Já ho nevidím. Já jsem mu 2 kily. 2 kily? Jo, je mrtvej, oba. Jo, dal jsem mu jeden, ne? A tam byl druhý. Ale doufám, že nikomu nedostanu, vole. Já nejsem v zóně. Kámo, furt jsme v zóně. Tohle si nevyhrajem, tak nevím. Hráváš to aspoň? Jo. Já nejsem v zóně. Kurva, M16, do píči. Teď jsem těžce na hovno, ale.
Leš. Slyším motorku? Jsi zdá, vole. To si myslím. Kolik je nás? Pět. Pět, já vidím jednoho tam na kopci. Na kopci? Aha. Jako za náma? Ne. Čtyři. Mám molotov. Ser na něj. A mám ho, chápeš? No hoď ho na mě, zabiju tě. A ne, ne, proč ukázat na tebe? By se hodilo vidět, kde jsou. Jeden byl na kopci. Tam se to jako, střílelo. Jako tady vpravo, jo? Ne, tamhle na Včku. Vojtí V, jo? Jo, je tam furt. Přesně na Včku. Jeden knok. Je dole. Já jsem jednoho knoknul. Ne, ty jsi ho. Já taky teda v tom případě. Ty jsi ho knoknul. On taká vysečel pelvici, tak jsem vystřelil. Ale ono by se zvedá, ne sráč? Asi jo, no. A to asi nestihnem, protože tam je zóna. Jo, 3 killy. Je mrtvej. Aha, a teď ten poslední. Boši. Tam bude někde s ním, ne? To už by byl mrtvej. Jak to? Protože tam už není zóna. Ale týpek, vole, ho knoknul, chápeš? Takže to musel být někde s ním. Ne, jakože to... jeho týpek. No což to jo, ale nahoře nebude. Já ho nikde nevidím, bráchu. Taky ne. Bude podle mě někde tady na 240 na tom kopečku. To už je všechno za zónou, ale. Ani. Tam hodím molotov, jen tak na random. Zkus. Ještě tam granát. A ty jsi to hodil na hovno. Ono to dál neletělo. Mám se obětovat? Ne. Já ho vidím. Kde? Tak byl před ním. Před námi, jo? Jo. Jo! Ah, je to tam. 4 killy mám. Nice, já 6. Nice. Paráda. Milone, high five na dálku. High five, dal jsem high five na monitor. High five na monitor, okej. Okay. Já se vám nechci rozbít, ale. Nice. Nádhera, nádhera. Na to, kolik jsme teď tuhle hru dostali nahitováno, píče. To jo, no, viď. Já mám 106 hit points. Jo, já 40 a 60 kill points. To si děláš pro takový výžer zasraný, ne? Já mám, vole, 90 kill point a hit point 106, vole. Mám po 26 hit point, to jsou skoro 2 kill ještě. Nice, parář. Oh, screenshot, Milane, hlavně screenshot. Já jsem to fotil už, víš. Ondrovi. No jasný. A dostal jsem 803 těch reverendů. Já 707. Čupko. Vůbec nevadí. No vidíš, skár s tlumičem a je to. Jo, jo, jo,